se něco natáčí? Jo, tady se něco natáčí. My tu jsme, protože jsme jdeme na natáčení na pískovišti a máme tu hereckého tátu, tady pana Marka, a my tu natáčíme Venuše a Martin. A ještě jsme tady zagrabávali našeho Pečíka. Že jo. Koho? Našeho filmového brášku jsme zagrabávali a byl to moc malý klouček, ani neplakal, ale tam ten plakal. My jsme měli zase prvního filmového brášku, tohle je druhý. A ten první byl roztomilej. A ještě plakal, takže jsme nemohli filmovat. Ale fakt se nám líbil, protože měl roztomilý oči, měl hezký vlásky a tak. A my jsme ho měli rádi, protože byl malej a hezký. A normálně byl rozkošný. Jo, a normálně ho vyhodili. A proč? Protože brečel a Marek byl a táta filmový byl naštvaný, že furt se to opakuje.